jádru všech věcí a v srdci všech bytostí. Roztáčí vším stvořeným jako loutkami v kolotoči času. Hledej proto celým srdcem útočiště v něm a jeho milostí dojdeš nejvyššího míru a věčného klidu. Indie, jako snad žádná jiná země, je zemí velkých kontrastů a protikladů, přírodních i společenských, zdánlivě nepochopitelných, postihujících všechny projevy života. Jejich poznání a prožití vede k uvědomění si jejich pomíjivosti a hlubší podstaty všeho bytí, jehož jednota je prostavší dvojakosti. Pro západního člověka jsou odříkání a láska, touha po spojení s absolutnem a užívání smyslových rozkoší neslučitelnými protiklady. Ind chápe jednotu protikladů, jednotu veškerého života intuitivně a ví, že poznání této jednoty je nejen nejvyšším dobrem a největší volností, ale i účelem a cílem lidského života. Osvobození od běžných lidských nedokonalostí se tedy získává nejen asketickým popíráním vnějšího světa, ale i dokonalým uskutečněním lásky a její rozkoše. Ind je přesvědčen o nadsmyslové a duchovní podstatě světa. Neviditelné je pro něj skutečné a viditelné je pro něj klam. Cílem východní filozofie je úplné zřeknutí se všech hmotných pout a statků. Jogín a mudrc žijí jen proto, aby toho dosáhli. Sní od nikdy nebudou mít a ani potřebovat nic, zatímco člověk západu sní od nikdy bude mít všechno. Na východě je bohatstvím moudrost. Na západě jsou žádané hmotné a viditelné statky. Nic však neplatí absolutně a žádný extrém není dobrý. Proto by se měl člověk snažit o nalezení a dosažení rovnováhy mezi připoutaností a odpoutaností, mezi nabýváním a odříkáním. Chápání světa a života je jednotné pro všechny Indy, přestože žijí ve velmi rozdílných podmínkách. Na severu, v horských oblastech Himálaje, zápasí lidé s neúrodnou půdou o každé zrno. Terasovitá pole, pokrývající celé svahy hor, táhnoucí se do nekonečna, jsou obdivuhodným lidským dílem. V jižní Indii, kde je úrodná půda a dostatek vláhy, se sklízí úroda dvakrát až třikrát do roka. Nejvíce se pěstuje rýže, základní potravina pro většinu indického obyvatelstva. Půda se dosud obdělává tradičně dřevěným hákem, jako ve starověku. Indové rozlišují čtyři druhy lidského snažení, čtyři cíle, z nichž všechny jsou nutné pro naplnění života. První je dharma, vnitřní duchovní růst člověka, základ jeho skutků. Podstatný je zde smysl pro spravedlnost, čest a morálku. Naplňováním tohoto cíle jde člověk cestou pokroku. Druhým je užívání světských statků, bohatství. Je to oprávněný cíl lidského snažení na určitém stupni vývoje, který u většiny lidí představuje účinný způsob sebeuplatnění a je důležitý pro vytvoření družné pospolitosti s jinými. Bohatství je však nutno dosáhnout v souladu se spravedlností, jinak se posílí chamtivost a touha pomoci, což je příčinou neštěstí. Třetím cílem je naplnění smyslové touhy. Má však být v souladu s dharmou, jinak se zvrhne v smyslnost a touhu po rozkoších.
To vše poskytuje uspokojení, které není hluboké ani trvalé. Duši člověka může plně uspokojit jen dosažené osvobození. Je to vrcholný cíl lidského snažení, jehož cestu tvořily omezené úseky třech cílů předchozích. Poznání pravdy a osvobození z koloběhu životů dosáhne jen ten, kdo všechny zlé skutky ve svých minulých životech odtrpěl a vyvážil dobrými. Kdo došel naplnění všeho a po ničem již netouží. I v nejchudších pouštních vesnicích věří jejich obyvatelé, že správným splněním svých povinností pokročí o krůček dále na duchovní cestě a dosáhnou tak lepšího zrození v příštím životě. Uvědomují si, že jejich současný život je takový, jaký si zasloužili svými životy minulými. Vědomí toho, že během dlouhé řady životů každý sklidí spravedlivou odplatu za vše dobré i zlé, co vykonal, a že každý může dosáhnout osvobození, dává Indům sílu nést těžkosti života s pokorou. Veškerá činnost, byť fyzicky sebenamáhavější, je v Indii vykonávána většinou bez jakékoliv mechanizace. Platí to i o stavbě silnic, výrobě štěrku či výstavbě domů. Veškeré tyto práce vykonávají i ženy. Mají přitom stále na sobě všechny rodinné šperky, ať už jsou zhotoveny ze zlata, stříbra, obecných kovů nebo slonoviny. Ze slonové kosti bývají zejména kruhové ozdoby, kterými si ženy v Rádžastánu a Gudžarátu pokrývají paže od zápěstí až po ramena. Slonová kost má dnes vyšší cenu než zlato. Pro rodiny kočovných nádeníků jsou šperky rodinnou pokladnicí, která s nimi putuje z místa na místo. Mohou je prodat, kdykoliv se dostanou do finančních nesnází, a to bývá velmi často. Ubude-li z několika kilogramů jeden či dva náramky nebo jeden náhrdelník, není to na ženině zemějšku ani vidět. Šperky tedy nejsou pro Indky projevem marnivosti a jen ozdobou jejich zemějšku. Vyjadřují jejich společenské postavení a i v zámožných rodinách jsou pro ně finanční pojistkou, která je jejich jediným osobním majetkem a zůstává jim po smrti manžela, kdy bývá vdova často odkázána sama na sebe. Nádenické rodiny, které kočují za prací, bydlí ve velmi provizorních přístřežcích. Zatímco ženy staví, muži připravují a opracovávají kámen. Pod horkým jižním sluncem je práce dvojnásob namáhavá. Na výrobě hliněných cihel, která patří mezi tradiční řemesla, se podílí celá rodina. Umělecká řemesla měla v Indii vždy vysokou úroveň a v mnoha ohledech si ji udržela dodnes, přestože řemeslníci často zachovávají starobylé postupy a nástroje, které převzali od svých předků. Je to například primitivní soustruh, kterým se dodnes s úžasnou dokonalostí leští a brousí drahokamy a polodrahokamy.
Zlatníci mají nejvíce práce na jaře, kdy je podle astrologů šťastné období pro svatby. A hlavní část věna tvoří právě šperky. Tradiční postupy se zachovávají i při ruční výrobě koberců. Při jejich vázání se uplatňují i malí chlapci a děvčata. Jejich drobné ruce se dovedou vypořádat i s velmi složitými vzory. Výroba jednoho velkého koberce trvá i několik měsíců. Další práce, jako je praní či vyplavování koberců v řece, je už záležitostí dospělých. Koberec sepere 6 až 8 hodin a potom se nechá 3 dny schnout. Ke stříhání takzvaného flóru je třeba zručnosti a dlouholetých zkušeností a je proto svěřováno skutečným mistrům v tomto oboru. Rytmus práce zpestřují svátky. K jejich slavnostní atmosféře přispívají ženy tím, že krášlí podlahy před domy a chrámy ornamentálně stylizovanými malbami, které jsou velmi starodávného původu. Mají ochraňovat chrámy a příbytky i jejich obyvatele před působením zlých sil a zároveň upoutat pozornost bohů a získat jejich přízeň. Při dožinkových slavnostech se i kravám malují rohy, aby byly krásné. Ke každé slavnosti patří hudba a tanec. Při tanci se velmi často napodobují úkony, které jsou muži a ženy zvyklí užívat při práci na poli nebo v hospodářství. Lidové tance se učí už děti napodobováním dospělých. Klasické tance učí malá děvčátka školená učitelka. Na veřejnosti vystupují ovšem jen profesionální tanečníci a tanečnice. Jinak ženy předvádějí své taneční umění jen v rodinném kruhu a před pozvanými hosty. Tančí solově, nejprve paní domu, po ní dcery a další členky rodiny. Tato komorní vystoupení se často konají na dvoře pod širým nebem a doprovází je malý orchestr skládající se ze zpěváků, zpěvaček, bubeníka a nepostradatelného harmonia, s nímž je možné se setkat snad ve všech krajích Indie. Nejstarší indické tance jsou zasvěceny bohům. Králem tance je bůh Šiva, který na začátku každého světového období probouzí rytmem svého tance světy k životu a uvádí je v pohyb a na jeho konci je svým tancem opět ničí. Když se muži baví na svých setkáních, obvykle tu nechybí malá dávka opia. Snad nejtěžší životní úděl mají v Indii ubožáci v brlozích a příbytcích postavených z průmyslového odpadu. Pro některé je domovem jen ulice, chodník, stará plachta. Patří k nim rolníci prchající před hladem z vesnic do měst, kde hledají byť jen skromnou obživu. Patří k nim i žebráci, ve velkoměstech často dobře organizovaná skupina lidí ze žebrácké kasty. Za ně nenese odpovědnost jen Indie, ale i ti, kteří násilím narušili její starobylé tradice a necitlivě do nich naočkovali takzvanou moderní civilizaci západu. Výma zemí Dálného východu je Indie přítomna po celém světě prostřednictvím Rómů. Etnické jméno Róm vzniklo pod vlivem evropských jazyků z původního Dóm, které se kromě Indie zachovalo ještě v arabských zemích.
Domové žijí v Indii stále a tvoří soubor kast s typickými profesemi, kterými se živili i Rómové, když přišli do Evropy. Na prvním místě je hudba a tanec. O slávě dómských hudebníků psal už v 10. století známý arabský historik a cestovatel Al-Biruni. Dómové často předvádějí zvířata, hlavně opice a medvědy. A také loutkové divadlo. Jsou kováři, košíkáři, obchodníci s dobytkem a solí. Ojediněle jsou i metaři a spalovači mrtvých, zejména v posvátném Váránasí. Pro domské rodiny je charakteristické řemeslné kočování. Hlavně kováři mají svoje stálé trasy, které objíždějí podle potřeby a zásobují je svými výrobky. Dómové patřili k původnímu tmavému obyvatelstvu Indie drávidského původu a s velkou pravděpodobností se podíleli na vybudování jedné z nejstarších civilizací světa, takzvané protoindické civilizace Mohenjo-dárské ze 4. tisíciletí před naším letopočtem. Menší část Dómů opustila Indii někdy v období mezi 8. až 11. stoletím našeho letopočtu. Patrně v souvislosti s arabskými nájezdy a periodickými hladomory v Rajasthánu, které průběžně vyvolávají migraci jeho obyvatel dodnes. Projevem zbožnosti Indů a jejich potřeby být s bohy ve stálém kontaktu jsou i oltáře pod širým nebem. Jejich v Indii nespočet, mívají různou podobu a lidé, kteří jdou kolem, je zdobí květinami. Oltáře jsou často ve stínu velkého stromu, který je považován za symbol života. Ženy například na jeho větve uvazují části oděvu svého nemocného dítěte v naději, že životodárná síla stromu dítě uzdraví. Zbožnost a vděk za dary života se u Indů projevuje i v tak běžné činnosti, jako je jídlo. Všemu předchází modlitba, často i zpívaná, a poděkování. Většina hinduistů nejí maso, jsou úplnými vegetariány a odmítají i vejce. Tento postoj souvisí se staroindickou ideí neubližování živým tvorům, která je v souladu s indickou filozofií a hinduistickým světovým názorem. Člověk je zde řazen do jedné vývojové řady se všemi ostatními živými tvory. Není pánem přírody a tvorstva ovládaného jeho vůlí. Je jen vyšším vývojovým typem v rámci celkového procesu. Tradiční indická medicína Ayurveda je vědou o zachování dlouhého života. Její kořeny sahají hluboko do starověku. Již ve védských školách se pěstovalo studium tělesných funkcí a psychických pochodů, které se později rozvinulo ve složitou a v mnoha ohledech překvapivě pokrokovou nauku o správné terapii a psychologii léčebného procesu. Ayurveda je založena také na důkladné znalosti přírody a neobyčejně bohaté vegetaci, která umožňuje Indům přípravu obrovského množství bylinných a dalších přírodních léčiv. Při jejich výrobě se klade důraz na vhodnou dobu a na ruční práci, protože dotek lidské ruky dodává lékům podle názoru ajurvédiků větší účinnost. Vzhledem k citlivému přístupu Indů k přírodě a ke všemu živému se lékařská péče neomezovala jen na člověka, ale vztahovala se i na zvířata. Zprávy o léčebných zařízeních pro zvířata
pocházející už z 3. století před naším letopočtem, jsou patrně dokladem o nejstarší doložené veterinární nemocnici na světě. Zásady prevence chorob a správné životosprávy, v níž hrály důležitou úlohu jogová cvičení a pozice ásany, dosáhla počátkem křesťanského letopočtu úrovně, která nebyla v Evropě předstižena až do novověku. Yoga je určena především pro duchovní rozvoj zdravého člověka. Významné terapeutické působení jogových cvičení na tělo i duši je však středem zájmu mnoha lékařů, vědeckých ústavů a hlavně nemocných na celém světě. Yoga pomáhá vracet vnitřní klid a duševní rovnováhu nervnímu západu. U nás zcela neznámá je chromoterapie, léčení pomocí barevných světel. Nemocný si vybere jednu nebo více barev, které mu jsou příjemné. Léčení pak spočívá v pití vody, jež byla vystavena celodennímu působení světla dané barvy. Potom následuje světelná lázeň ve vybraných barvách, dokud se pacient nezačne potit. Délka léčby závisí na nemoci a trvá od několika dní do několika měsíců. Správné proudění energie v těle stimuluje akupresurní působení kamenků ve vodě. V tomto moderním bombajském domě bydlí astrolog, kterému stačí délka stínu a datum narození k tomu, aby v knize osudů našel celý osud určitého člověka. Tuto knihu, která se zachovala jen v několika exemplářích, sepsal starověký věštec a mudrc Brigu a zachytil v ní osudy všech duchovně založených lidí. Astrolog v knize vyhledá nejen minulost a budoucnost současného života, ale podle potřeby i životy minulé a budoucí. Návštěvníci z celého světa bývají překvapeni shodou zde uvedených skutečností. Astrologie je v Indii velmi vážená. Každému dítěti je hned po narození vypracován horoskop, vycházející z přesného času zrození. Horoskop je nejdůležitějším osobním dokladem na celý život. Je podkladem pro volbu životního partnera, pro určení šťastného dne svatby, obchodního podnikání. Srinagar, hlavní město Kašmíru na úpatí Himálaje, je pozoruhodné především tím, že je tu místo označované jako hrob Ježíše Krista. Není to prokázané, ale svědčí proto mnoho do sebe zapadajících skutečností a dochovaných památek, kterým se věnují badatelé posledních 200 let. Podle nich Ježíš prožil své mládí, období, kdy se o něm nepíše v Bibli, v Indii, kde se duchovně rozvíjel. Přežil ukřižování a navrátil se do Indie, kde se dožil jako svatý muž vysokého věku. Ve slavném klášteře Hemis nacházíme velmi přesvědčivé informace. V místní knihovně jsou rukopisy líčící podrobně celý život Ježíše, který je tu uváděn pod svým arabským jménem Isa. Zapsali ho buddhističtí mniši ve starém indickém jazyce Pali. Tyto tibetské texty o Ježíšovi pocházejí z prvních 200 let našeho letopočtu. Ve Srinagaru žijí muslimové a Ježíše Krista si váží jako jednoho z proroků. Jeho hrob se nachází ve staré části města a je chráněn malou svatyní. O tom, že Ježíš nezemřel na kříži, svědčí i analýza otisku jeho těla na takzvaném turínském plátně. Je zřejmé, že tělo nebylo v posmrtné stuhlosti, přestože by k ní dojít mělo, protože hlava nezůstala svěšená jako na kříži. Stopy krve na plátně jsou jak z vertikálního krvácení na kříži, tak i z polohy v leže. A mrtvé tělo již nekrvácí. Samotný otisk na plátně mohl vzniknout chemickou reakcí látek, kterých se používalo k balzamování s lidským potem a teplem. Hrob Ježíše je obestavěn prosklenými dřevěnými stěnami.
dřevěná konstrukce, potažená vyšívaným brokátem, skrývá vlastní, jednoduchý kamenný náhrobek. Po tisíce let žijí v Indii svatí muži, jejichž posláním je obracet lidi na duchovní cestu a probouzet v nich pravé poznání naší podstaty. Nad posvátným Puškarem žije v malém ášramu 90-letý Arjuna Baba, kterého lidé z širokého okolí považují za velkého světce. Původně byl soudcem a jednou odsoudil nevinného. Trápilo ho však svědomí a proto odešel do ústraní. Arjuna Baba říká, že 25 let seděl v meditaci bez jídla, nemluvil, nehýbal se. Tehdy se v něm probudilo pravé poznání i neobyčejné schopnosti. Očití svědkové nám vyprávěli, jak v jeho přítomnosti z jednoho koše neubývalo ovoce, přestože si z něho brali stovky lidí. Zázraky konají svatí muži proto, že člověka dokáže změnit k lepšímu většinou jen prožitek utrpení nebo zázraku. Život je božská hra, slavnost, na kterou jsme všichni pozváni. A záleží jen na nás, jak každý okamžik prožijeme. Život je energie projevená v nesčetných formách. Divadlo nepřetržitě předváděné božským vnitřním já. Každý z nás je hercem. Může se něčím stát. Má schopnost přijmout roli. Jakmile ji však přijme a stotožní se s ní, je stržen hrou a zapomíná na svou pravou podstatu. Jeho činy pak určují jeho další cestu. Nejušlechtileji ji naplní ten, kdo se stane přítelem všech lidí, kdo pracuje pro blaho všech bytostí v myšlenkách, slovech a skutcích. Stav zapomenutí však není trvalý. Tak jako jsou chvíle, kdy se slunce zablískne na rozvlněné hladině, tak také přicházejí chvíle, kdy se v běhu hry rozjasní člověku pohled a on pak vidí celý svůj život zasazený do souvislosti celku, vidí jeho smysl a cíl. Tehdy také ztrácí připoutanost ke své roli, protože vidí svou pravou podstatu, která je neměnná a věčná.